Vážení a milí kolegové, účastníci tiskové konference Mise Slavia, já vás takto na dálku velmi zdravím. A jsem ráda, že jste se sešli v prostorách Ústavu fyzikální chemie, protože tento ústav nese jméno slavného nositele Nobelovy ceny, objevitele a zakladatele polarografie, pana profesora Jaroslava Hejrovského. A vědci z Akademie věd České republiky i se svými kolegy a spolupracovníky z firmy Saab Aerospace jsou vlastně také takovými objeviteli, protože vyvíjejí úplně nové technologie pro hledání surovin ve vesmíru. A věda je vždycky běh na dlouhou trať, ale já jsem přesvědčena, že naši vědci jsou na ní velmi dobře připraveni a že Mise Slavia má všechny předpoklady pro to, aby odstartovala v roce 2027 i se svými dvěma revolučními mikrosatelity na oběžnou dráhu Země. A my vám ve vedení Akademie věd držíme palce.